pojďme najít termín. Ne, a to se mi líbí. Aspoň to bude napínavé a doufám, že pro diváky zábavné. A nechám si ji pro sebe a pro ně. Ne, ne, trému ne, těším se. A musím říct, že ten červený kauč je pohodlnější, než jsem čekal. Já se mám odpovídat stručně, tak se mám stručně.